názor, jak bys zhodnotil dnešní utkání? 5-1, krásný výsledek. Jo, tak dobře jsme to do toho vstoupili. Vlastně do 20. minuty jsme vedli 2-0. Pak jsme se trošku zatáhli, bohužel do poločasu jsme ještě dostali gól na 2-1. Začátek druhého poločasu nás trošku zatáhli jsme se a oni nás trošku tlačili, ale pak si myslím, že jsme dali ještě 3 hezký góly a zaslouženě dneska vyhráli. Důležitý moment, pokutovej kop, nebylo to určitě, se týče přetyčí jednoduchý. Jo, tak viděl jsem, když to dám, tak prostě se uklidníme a dáme to na 3-1 a už to bude v klidu, tak jsem to na jistotu dal do prostředu. Jak jsi dotrénovával včera s Patrikem Vískem nějakou tréninku? No ne, včera předevčírem jsem si tam do brány dal vízu a je asi 2 centrující, abych tam měl nějaké to zakončení. Že na to nebylo v týdnu moc času, tak určitě jsem rád. Hodně velká úleva. Jo, tak jsem to potřeboval, no. V těch Pardubicích jsem to spádal, tak jsem rád, že to tam padlo a hlavně, že jsme vyhráli. Hodně jste toho vysleli v kabině? Ne, tak jako horší by to bylo, kdyby jsme v těch Pardubicích nevyhráli, já tohle nedal, ale my jsme v těch Pardubicích hráli skvěle týmově, ale samozřejmě tohle já musím dávat, to samozřejmě vím a jsem rád, že to tam padlo dneska. Můžu ještě na penaltu se zeptám, ty jsme na poslední penaltu nedal, že jo, v přípravě? Jo, v přípravě, no, kopnul jsem to doprava, tam to nikdy nedávám, jsem to kop normálně, jak to kopu a padlo to tam. Byl jsi zjistý dneska? Jo, tak já si věřím na penaltu a naštěstí tam spadlo. V tabulce střelců na tebe dotírá ten opaský útočník, je to pro tebe taková jako zvýšená motivace? Tak možná trochu ano, ale hlavně chci, aby jsme vítězili a my jsme získávali 3 body a dotáhli se na tu špičku, což si myslím, že jsme dneska s tou vlastně špičkou vyhráli, takže jsme určitě rádi. Díky.